jsem ten e-book napsala? Protože si uvědomuji, že v sobě mám obrovskou spoustu informací, které pokud sdělím ostatním ženám, tak jim můžu obrovsky pomoct najít sami sebe. Protože otázka, kterou si klademe v podstatě od už v jakémkoliv věku, je, kdo jsem, kam jdu, kam kráčím, co je moje cesta. A moje metoda pomocí tohohle toho e-booku, ke které můžete velmi rychle a snadno přijít, je nalézt odpověď na tu otázku. E-book je určený samozřejmě především ženám, ale já velmi ráda používám větu nezávisle na váze, věku a výšce, protože my to potřebujeme úplně všechny, ať je nám 20 anebo 60. A zároveň chci říct, že není jenom určený ženám, ale určený všem, protože vlastně muži mají doma samozřejmě partnerky, kterým by chtěli a rádi by jim porozuměli. Máme děti, kterým vlastně pomocí mého e-booku pochopíte jejich způsoby chování, jejich priority, jejich vlastně způsoby vyjadřování a věci, které jsou pro ně důležité. Nemáme je všichni stejné. My vlastně, když si uvědomíme, že jsme třeba v elegantním typu, tak my tam uvidíme našeho partnera. A najednou si uvědomíme, proč jsou pro něho některé věci tak zásadní, které pro nás zásadní vůbec nejsou. Takže vlastně, pro koho je e-book určen? No, úplně všem. Co se z e-booku ženy dozví? Jak jsem říkala, je to především o pochopení sebe sama. O tom, proč se nám ty věci dějí tak. Proč máme jiné priority než ostatní. Proč ty věci děláme jinak. A hlavně, co je úplně úžasné, že vlastně my se dozvíme, jak funguje svět. Nejenom to, že my jsme elegantní a moje kamarádka je romantická, máme jiné priority, máme jiné způsoby chování, jak fungují yangové a jinové ženy. Ale my se z nich dozvíme, že vlastně všech 8 typů je pro tento svět naprosto nezbytných. A že vlastně to, jak se chová žena nekonvenční, kterou my považujeme za rebelku, je vlastně velmi důležité pro chod světa, protože někdo ten svět zvedat musí k tomu růstu. A zároveň je žena elegantní, která ráda pečuje a stará se. A pokud by ona nedržela ten řád, který v ní je, tak vlastně jak by nám letaly ty letadla, že? Kdybychom měli všichni v sobě chaos, což je třeba výsada avantgardních. A pokud my se tady tohleto dozvíme, tak si vlastně ukotvíme to naše já. My najednou víme, kdo jsme. My nepotřebujeme už soupeřit s kamarádkou, že ona má víc botů ve skříni než my a my tam máme jedny černé. Není to důležité. My najednou zjistíme, že vlastně my si ukotvíme naše vlastní priority a pochopíme ostatní. A což je teda opravdu, řekla bych, určitá nadstavba nebo bonus, když si ten e-book přečtete, pochopíte fungování celého světa. Co získám? Vlastně ve své podstatě bych řekla, že je to až nepopsatelná vnitřní sebedůvěra. My můžeme projít obrovskými kurzy a semináři osobního růstu a všeho, ale v podstatě i tak, jak mě říkají moje klientky, pořád tam zůstává určitá otázka, takové to wow, je to dobře, nebo to mám špatně? My máme v sobě obrovské pochybnosti. Po přečtení e-booku ztratíte pochybnosti. Je to neuvěřitelná, rychlá metoda, která vede k přirozenému obnovení vnitřní sebedůvěry.
A to je to nejkrásnější, co vlastně si můžeme všichni přát.